Čau, já vás vítám u nového videa, tentokrát jsem vyrazil na Berounku a jsou velikonoční prázdniny, mám volno, popravdě tohle to byla docela dost neplánovaná výprava, protože původně jsem chtěl vyrazit někam na stoják, jenže jsem si říkal, úplně v obležení rybářů, to nemá moc smysl. Pak jsem se podíval na Berounku, viděl jsem, že je zvedlej průtok, zvedlá hladina, říkám si, jo, tak kam jest, jo, má vůbec smysl jest někam na ryby, tak jsem vyrazil s Deeprem jenom semka, vlastně na řeku se podívat po nějakých jako hlubších partiích, kde by mohl být nějaký vracák. Vlastně platilo. Začal jsem prozkoumávat, našel jsem tohle místo a jak jsem přijel domů, naložil věci, do 2 hodin jsem byl tady a vlastně tak jsem vyrazil na tuhle výpravu. Krmení pro tuhle výpravu jsem zvolil následující. Rozhodl jsem se, že budu krmit partyklem a k tomu budu dávat i vlastně půlený a sem tam i kousky celého bojlísu. Zvolil jsem dvě příchutě, to žlutý impuls, který mi tady vlastně fungoval minule, když jsem tady byl na podzim fakt dobře a nachytal jsem krásné ryby, tak to jsem domluvil vynechat a vzal jsem si sebou ještě biokrla, který ho vlastně tak dávám dost k sobě. Nějak to nebustru, čistě prostě rozpůlím. Nechám to tak. Mám to samostatně v kýbli. Dále tady mám particle, který vlastně se skládá z tygřího ořechu, drceného tygřího ořechu, pak z tohle z toho oily hemp mixu a trochu jsem tam dával ještě kukuřici a zalýval jsem to boosterem, tím natural boosterem Squid. Takže to je vlastně celý krvný mix, tím, že nechytám vlastně daleko od břehu a hážu to 5 metrů od břehu, tak to krmení je velice jednoduchý, prostě lopatkou a nic složitýho. Tady ani prostě nemá smysl chytat daleko, protože na druhé straně je prostě ta mělčina a je to zbytečný. Chci chytat v hloubce, chci chytat vlastně v tom vracáku a tak to vlastně i budu chytat, takže nemám plán měnit, takhle to zůstane. Proto jsem vzal i ten particle, když ho tam můžu jednoduše dostat. A myslím si, že z toho jara by to právě mohlo být i docela užitečný, i když je dost možný, to stáhne malou rybu, ale to se všechno uvidí samozřejmě v průběhu výpravy. Když bude chodit malá ryba, tak prostě ten partikl vynechám a používat ho nebudu. Přejdu čistě jenom na bojlís, ale to se všechno uvidí. Každopádně tak to začínám. Za posledních 24 hodin se toho moc neudálo, respektive žádná ryba zatím nepřišla. Řeka je plně mrtvá, nic se neděje, počasí je všelijaký, je to prostě tomhle tragédie, ale s tím se dá počítat. Prostě to jaro je nevyspytatelný, řeka jde nahoru, dolů, průtok se mění. To jaro je opravdu v tomhle tom hrozně náročný. Lepší je potom to pozdější jaro, dejme tomu květen, červen, to už je takový to lepší počasí, stálejší bych řekl a většinou to počasí před tím třením mám nejradši, takže to je takový to nejlepší, kdy prostě jít na řeku, ale ne po každý se podaří vlastně vychytat to počasí před tím třením a ne po každý je čas. Takže jsem rád aspoň za tuhle výpravu, která uvidím, co ještě vlastně přinese. V tom dubnu jsem byl takhle, jak říkám, minulý rok a byla to velká bída, jako fakt velká bída. A tentokrát jsem zkusil jiný místo, klidnější místo. Ono se celkově uvidí, jaký takovýhle místo vlastně tady bude. Čas neúprosně letí a s tím se krátí i můj čas na této výpravě. V noci jsem měl na prutě slunce, který to ale nevzalo správně a nechal mi po sobě kompletně osezí návazec s metrovou olověnkou. Jelikož už přede mnou je mrtvo, tak jeden prut zkusím posunout níže po proudu. Thank you.
tak když už ryby neberou, tak se aspoň já pořádně nažeru. Musím to nějak dorovnat. Tohle je fakt dobrý. Tak konečně jsem se ho dočkal. Sice malinký, ale první ryba letos z Berounky. A to se počítá jako vejdle. Krásnej, malej lisec. Nechce si ho moc ukazovat. Má tady vlastně docela koukám kousance, že ho nějaký dravec kousnul. Ale jo, je tam. Tak a teď už můžou přijít ty větší. Je to zahájeno na řece první rybou. To netrvalo moc dlouho. Mám tu dalšího kapříka. Tentokrát už lepšího. Takže tam ho ukážu, budeš. Pojď. Takováhle šedesátečka z řeky. Ten už to rozjel. Opět na ten prut, který vlastně dávám dozadu. Nebo po proudu dolů. Pod stromy. A funguje to. Konečně přichází ryby, tyjo. Je to krásný, já jsem spokojený. Tak, půjdu ho pustit a konečně se rozjezdilo po dvou dnech, tyjo. Pravý prut je teda mrtvej, ale aspoň, že jezdí ten jeden prut. Tak jo, zvětšujou se, to je skvělý znamení. Je tu předposlední ráno a aktivita ryb je taková jako zvláštní. Nejsou moc aktivní, vlastně včera konečně přišly dvě ryby, což byl jako úspěch. A myslím si, že dneska by to mohlo být lepší, jelikož počasí se má ustálit, hladina klesá, průtok taky. A to si myslím, že by mohlo být lepší pro ty ryby. Má být teplo, zítra taky, uvidíme, kdo tady zítra budu hlavně. No, ale když půjdu vybrat, tak se pokusím co nejdíl. Když ne, tak asi do oběda pojedu. Jsem rád, že se ta změna vyplatila, že vlastně ten levej prut, který jsem posunul tamhle k těm pod ty větve do toho vracáku, kde je teda větší prostor toho vracáku, je tam ta hloubka taky, tak to se vyplatilo, když to včera přineslo ty dvě ryby a myslím si, že dneska by to mohlo být taky fajnový. Je tam klid, ráno se tam trochu dokrmil, ale nějak to nepřeháním. Krmím už málo, první den jsem tam jako hodil víc, ale teď už jenom malinko dokrmuju vždycky po rybě. Tak jak je mým zvykem, jak chytám normálně na řece, tak chytám i teď. Takže to nějak neměním. No, tohle jsem prut zatím mrtvej. Ráno mi do toho vjel kus stromu a utrhnul jsem to. Bohužel, i to se stává. Ale tak čekám, co se bude dít, no. Tady tomu jsem věřil popravdě nejvíc, tady vlastně v tom místu před sebou. Je to asi na tom rozhraní toho vracáku a toho proudního místa. Ale očividně to tak to není, jak jsem si myslel zatím. Ale všechno se samozřejmě ještě může změnit. No. Poslední noce přede mnou vlastně ráno jsem měl jednoho jediného kapera a to byl jediný záběr za celý dnešek.
nic dalšího se vlastně neudálo, krom toho, že vlastně nalevo tam přišel rybář, tím pádem já vlastně přišel o to místo pod těma větvema. Takže jsem přesunul sem a chytám vlastně tak, jak jsem začal chytat na začátku. Zkoušel jsem ještě průhodit na druhou stranu, do té mělče někde metr a půl hloubky, ale bez šance to udržet, jako to olovo jsem nahodil a jenom jsem viděl, jak se to kutálí a šlo to opravdu dolů. Vůbec tam jako to nejde udržet. Ten průtok je furt jako extrémní na to, nejde to prostě. Udržet je to bez šance, takže opravdu jediné místo, kde se dá chytat, je tady pod nohama v tom vracáku a v tom proudu je to prostě nemožný, jako vůbec. Posledních pár hodin a ty rozhodnou o tom, jestli se povede nějaká lepší ryba, nebo ne. Každopádně domů nepojedu jako bez rybka, a to je pozitivní, protože 3 kapry jsem vlastně chytil, takže aspoň něco. No, uteklo to strašně rychle zase. Ani bych to neřekl. Čas jsem měl ty nutrie. Tamhle jedna. No, tak to bude se zábavná noc, tyhle, jestli mi kousne do prutu znova. Tyhle, tak si normálně opeču. K obědu zítra. Já vždycky se vynoří jako jen tak, tady celou dobu nebyl, jenom na začátku. A teď tu jsou znova. Tam se otočil kapr. Dámy a pánové, je to neuvěřitelný. Já tomu nemůžu uvěřit, ale... Tyjo, jako lepší začátek jara jsem si na Berounce představovat nemohl. Tohle je prostě mazec. Takhle 13-kilovou rybou. Jen co se uklidně vám ukážu, byl to masakr souboj. Ty krása na poslední noc. Já tomu nemůžu prostě uvěřit, to je neuvěřitelný. Já když jsem ho podebral, já jsem nevěřil vlastním očím, že tady opravdu takovouhle rybu mám. Tak pojď, kamaráde. Yeah. To je on. To je... To je nádhera. Popravdě jsem to dneska chtěl vzdát, protože jak tady vedle mě byli ty rybáři, tak jsem si říkal, tyjo, tak to nic nechytím. Ale chytil jsem. Ty kráso. Tohleto je bomba. Kráso. Ty seš ale bombastický. Ten mi udělal takovou radost, že ani nevíte jakou. To si mám satočit na mobilek, jak ho vypouštíme. Tomhle snu říkám výprava letos. Kamaráde, ty seš nádherný. Tohle je prostě klenot. Klenot Berounky. Vybojovaný, těžce vybojovaný. Tak dí. Kámo. Yes. Je to tam. Já mám takovou radost, tohle to ani nejde popsat prostě. Ty kráso. Mám tu dalšího bombardáka. O kilo lehčího bráchu. Je to famózní. Konečně všechno klape. Vyokrylo se žlutým impulzem. Očividně ani funguje. K tomu dá to PVAčko. Wow. Ryby tu jsou. Konec výpravy. Maximálně zdařený. Nechce se ti, viď? Pojď, ukážem se na kameru a pojď zpátky do vody. To je on. Krásný 12-kilovej brácha.
Famózní rybka. Tohle je neskutečná výprava. Wow, první výprava to s na Berounku a takovýhle bomby. Co víc si přát. Na Berounku, 7 stupních, v takovémhle průtoku. To je sen. A díky, kamaráde. Nádherný zakončení výpravy, kdy prostě poslední den, poslední noc to vyjelo a to bylo krásný. Krásný zakončení. Jen je škoda, že už musíme z domů, ale bohužel škola volá, klasika. Ale myslím, že naprosto maximálně užitý Velikonoce. Ryby se povedly, bylo tu krásně u té vody, opravdu nádherný. Nádherný na první vlastně letošní výpravu na Berounku. Jako co víc si přát. Takhle nádherný ryby, to je prostě krása. No a nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit. Já budu rád, když zanecháte like, odběr, popřípadně napište komentář a já se s vámi loučím. Tak jo, tak se mějte a zase někdy. Čau.